Vážení přátelé, nacházíme se na stavbě nového multipalivového kotle v areálu teplárny Přerov, kde společnost Hutní montáže, středisko mechanizace pro generálního dodavatele stavby Valmet Technologies sestavili jeden z největších pásových jeřábů s třířádovým vyložníkem v České republice. Jeho montáž trvala 4 dny a přivezlo jej 23 plně naložených kamionů. Tento jeřáb Demag CC 2800 o maximální nosnosti 600 tun umožňuje různé konfigurace sestavy. V tuto chvíli můžeme vidět sestavu jeřábu s 36-metrovým dlouhým základním ramenem a 60-metrovým pomocným vyložníkem s přídavným protizávažím, takzvaným superliftem. Jeřáb bude na této stavbě zvedat nejtěžší břemeno o hmotnosti cca 50 tun na vyložení téměř 54 metrů. Děkujeme všem za spolupráci a jestli chcete vidět více, tak se podívejte na tento obrovský a nádherný stroj.